Takže já vás zdravím u nového videa, jako obvykle mi tu zase vyjel Steam, samozřejmě. A jak můžete vidět, mám nový účet. Nebo jako je i od mého kamaráda, půjčil mi ho do Let's Playe, že na něm můžu natáčet, takže dneska bych ho ukázal. Touhy mám už sice hotové, ale nestal se nic zajímavého, ještě vám ukážu, dal jsem fíšku jednu. Takže, tak. Jsou tady nějaké epiky, co jsem koukal, docela dobré. Ve věži tady je demonický meč, to jsem koukal, že je hodně dobré. Pak tady je jeden epik, na dva, tu ještě jeden byl, dva epiky a tady jsou taky tři. Zkusíme věžku. Yes! A je down. Takže na jeden hit jsem jí dal asi, jo. Tak, kde to dáme? Na mage. Obratnost, takže musíme na tady. Na Kunigundu. Luxus. Tohle můžu vyhodit. Luxus bude rád, určitě jsem mu dal věžku. A Tigra bych prodloužil, to jsem koukal, no. Tak. Takže super. Takže super. Dali jsme. Zkusíme ještě arénu. Cech teda je tady. Real Last Hope, 15. pozice. A abych se už posunul k dalšímu účtu. Moc bych mu chtěl ještě jednou poděkovat za to, že mi tenhle účet půjčil do Let's Play. Pak tady je ještě další, jakoby, no. Z Last Hita je to na té Kanadě, jak můžete vidět. Už mám 13, mám už hotovou hlídku, tu touhu, jak říkám, mám všude hotovou touhu. Koupil jsem si Tigra, v cechu se zatím nic nezměnilo. Jinak jedno podzemko jsem dal, ale já jsem dál neskoušel, dal jsem jenom jedno. Jinak z pozice se změnila hodně od minula. A já už se vrhnul na další. Na Kexa. Všude jsem si změnil na tohle. Na tenhle ten Adolf skin, nebo jak bych to řekl. Tak, tady v cechu jsme trochu klesli z pozicí, 28 na 30. Tady se taky nic nezměnilo, můžeme zkusit věž, kterou absolutně nedávám. Ještě předtím, nevím, jestli jsem to vyexpil ve věžce, nebo jestli jsem vylepšoval, ale kouknu se. 214, 214, 214, dobře. Vylepšíme životy. Tak, životy máme vylepšené. A zkusíme teda... jo, tohle jsem dal. Co mi zdá? Jo, tu jsem dal. Vlastně to jsem tak to nebylo na Hiveovi, to bylo tady. Dostal jsem tuhletu masku, takže mám full epic to, Vara a full epic kouzelníka, jsem velmi rád za to. Zkusíme tuhletu, vězne Tolar. Zase luk. On to vždycky podělá, protože prostě nemáme tak dobré itemy na něho. No, co se dá dělat, budu muset trochu vylepšit luka. Tak. Takže jak říkám, tady jsem dal věžku.
na Hiveovi tu nemáme lík na vydrž. Takže to, tak. Mám pozici 555. Nevím, jestli jsem... Ne, nedal jsem tady. To jsem dal fakt na Kexovi jenom. Tu výšku, ale myslel, že na Hiveovi, no, OK. Takže zkusíme. Nic. Toho nedáváme, no. Super, no. Jinak... Podívám se, jak dlouho nahráváme. 5 minut, takže ještě máme čas. Zkusíme arénu. Jo, jinak... Nevím, jestli jsem to říkal, ale někdo mi psal, že... Byli moc, potichu jsem byl moc. Zatím, že já jsem tlumil trochu mikrát, mi se zdálo, že to je zase moc nahlas, ale tak nechám to být. A uvidíme. Jinak... ještě jednou bych chtěl poděkovat Dominikovi za to, že mi tenhle účet půjčil. A... No, ale připadá mi strašně jako dobré, že tady je třeba ten demonický meč. To je prostě fakt hodně dobrý. A kdyby nebyla hodina, tak bych to zkusil. Já se na vecko, jaké to má. Já říkám, já na tom určitě, já jsem ho měl už dřív, on mi ho půjčoval zas, ale pak jsem ho zas nejel, takže tady byl blesk třeba, zbraň byla blesk předtím, měl skoro full epic, teď má sice taky, ale pár věcí se to prostě změnilo. No, takže jinak určitě udělám tady z S1 udělám ještě nějaké video jenom zaměřené na S1 Kanada. Kvůli cechu. Protože no, nebude to až tak kvůli Kanadě. Jo, pokud dneska bude S22, tak bude ještě jedno video. Pokud bude S22, říkám, tak bude ještě jedno video dneska. Protože je 13:58, 16:00 je vždycky nový svět a jestli bude, tak bude nové video ještě. A tam bych ukázal můj začátek zase na S22. Tady je můj kanál ještě. No. Ne, dík. Takže to by bylo asi pro tohle video všechno. A já bych se s vámi chtěl u videa, u tohoto, jako k dalšímu videu rozloučit. A uvidíme se v dalším videu. Čau.